Pro mě se celý ten život zatím odehrával fakt na tom kurtu. Po vyšetření toho urologa pan doktor řekl, že tam něco nahmatal a že říkal jsem si, že v nejhorším se to bude muset nějak operativně odstranit v nějakém termínu třeba. Tak jsem se ptal, kdy, jestli to můžeme řešit třeba v listopadu nebo v lednu, ale v zápětí přišla rána, když mi odpověděl, pane Koukale, vy mi nerozumíte, já vám tady říkám velmi špatnou zprávu, máte rakovinu a ještě dneska vás budu operovat. Věřím, že přijde ten sunshine ještě po tom dešti.